Dobrý den, vítejte u zpráv z regionu. Charakteristický zvuk kovadlin se opět po roce rozléhal nádvořím hradu Buchlova. O víkendu se tady konal už 10. ročník buchlovského kování, přehlídky u kovářů i nožířů. Buchlovské kování vstoupilo v letošním roce už do jubilejního 10. ročníku svého trvání. Setkání kovářů a nožířů z širokého okolí je natolik atraktivní podívanou, že za nimi každoročně zamíří několik tisíc návštěvníků. Hrad si pro ně v letošním roce přichystal rekordní počet výhní, prohlídky komnat i jednu novinku – buchlovskou černou paní. Letos poprvé jsme se dohodli s týmem Erika Bechného z Rožnovska, že zkusíme kovářské fórum. To znamená, že týden tady před těmi slavnostmi, které vlastně jsou tento víkend, od pondělka tady koval jeho tým plastiku přímo pro hrad Buchlov a je to černá paní, která se ještě dnes bude částečně dohotovovat a zítra už bude vystavená. A tady ta socha bude už natrvalo vystavená ve venkovních prostorách hradu. Na prvním i druhém nádvoří a ve sklepeních se veřejnosti představila přibližně stovka kovářů, nožířů i platnéřů. Mezi nimi třeba i Roman Churý z nedalekých Tupes. Ten se věnuje specifické kovářské disciplíně, a to podkovařině. Já jsem vyučený umělecký kovář. Po zkušenostech ze zámečnických dílnách, tak jsem se vlastně rozhodl, že zkusíme něco jiného. Ze zvířatý, s koňmi, tak jsem šel na tu podkovařinu vlastně, co jsem měl 3 roky oddělané vlastně v normální práci. Je veliká konkurence a dělám to spíš ze zálibí, ne spíš pro peníze. Aby si návštěvníci udělali představu, jak těžká práce to vlastně je, mohli si na druhém nádvoří vykovat třeba hřebík. Mnohem lepší pohled skýtali ale profesionálové, kteří se s obrovskou jistotou oháněli kladivy a tavili kov ve výhních. Máme docela radost z toho, že se nám to opravdu neustále zvětšuje. Kováři, nožíři, šperkaři už se nám hlásí sami. A myslím si, že nebude píchou, když řeknu, že už o nás prostě lidi od tohoto řemesla ví. V letošním roce dostali na půdě hradu velký prostor i umělečtí šperkaři. Návštěvníci si tak domů mohli odnést také krásný suvenýr. Kdo by měl chuť na hrad vyrazit i bez zvuku kovadlin, může zkusit třeba červencové noci s černou paní nebo srpnové dobývání hradu švédským vojskem. V Kunovicích by měla přibýt nová pracovní místa. Může za to zájem úspěšných regionálních firem, které tady plánují rozjet novou výrobu. Především nová pracovní místa pro Kunovice. To by měl být výsledek podpisu smlouvy mezi úspěšnou společností ze Starého Města a renomovanou švédskou firmou. Ke stvrzení spolupráce došlo v klenbovém sále Panského dvora, a to za účasti starostky Ivany Majíčkové. Vidím v tom velký úspěch, že jsem tato firma, která je velmi renovovaná v celé Evropě, firma Hansa Group, že slibovala také, že vytvoří dalších asi 200 pracovních míst. Švédská firma se už angažuje v jedné ze společností v Kunovicích, do které přednedávnem vložila svůj kapitál. V nejbližší době se tak chystá rozšiřování výroby a na to navazující výstavba nové výrobní haly ve zdejší průmyslové zóně. Desítky pracovních míst by tak v Kunovicích měly vzniknout v horizontu 1 až 2 let. My vítáme každého podnikatele, který chce tady investovat u nás v Kunovicích. Je také určitě potěšitelné, že na takové malé město, jako jsme my, tak máme tady 8 průmyslových zón. A takže není tady jenom opravdu let, jak by se na první pohled zdálo. Druhý prázdninový víkend patřil ve Strážnici tradičnímu festivalu Slunce. V zámeckém amfiteátru se vystřídali country, folkové i rockové skupiny. Festival Slunce ve Strážnici patří k tradiční hudební nabídce regionu. Na více než 2 dny se sjíždějí do zámeckého amfiteátru hudebníci z celé republiky i sousedního Slovenska. Letos vše vypuklo už ve čtvrtek koncertem Druhé trávy, která slaví letos čtvrtstoletí své existence. V pátek následoval country a folkový večer. Slávek Janoušek, Sem tam, Janko Kulík s kolegiem, pak bude Ivan Mládek, pak bude Jarda Vikrent. Já myslím, že to bude dneska velice nabitý. Tady se hraje vždycky dobře a dneska se hralo fakt, jako ty lidi hrozně jsou příjemní a myslím si, že protože teprve se to tak rozjíždí, tak ještě pořád chodí, jo, tak to ještě ty hlavní davy možná jsou někde zabranou.
Chybět nemohl tradiční účastník Samson Lang, který dříve festival i moderoval. Především ale jezdí zpívat a na každý rok má pro své fanoušky nějaké novinky. Já každý rok přináším 4 až 5 nových písní, jak se mění doba. Já ubírám z politických písní, neboť když může o politice mluvit kdejaký blb, tak proč bych to dělal zrovna já, že jo? Tak se spíš snažím lidi bavit a nebo je trochu dojmu. Sobotní večer pak byl trochu tvrdší, to už šli na pódium i rockové kapely. Hvězdou večera byli sourozenci Ulrichovi z Javory. Zahrál samozřejmě i pořádající folk tým. Jedinou kapelou, která tady hraje každý rok, tak to je folk tým, protože když už si to pořádám, tak stejně chci zahrát samozřejmě. Jo? Ale jinak se snažíme, aby každý rok byl úplně jiný. A bylo tady občas nějaké překvapení pro ty lidi, třeba zítra Sima Martausová, což je vynikající slovenská zpěvačka. Hned po posledním tonu letošního festivalu Slunce už začala příprava na další ročník. Jinak by ani nebylo možné vše zvládnout. Přibližný nástin už má Pavel Kopřiva v hlavě vymyšlený. Nádvoří nového kláštera v Napédlích hostilo stánky s vonavými hamburgery. Počkat si na kvalitní maso a měkkou bulku nelenili tisíce zájemců. Burgery z poctivého masa a čerstvých ingrediencí si našly velmi početnou fanouškovskou základnu i v našich končinách. Důkazem by mohla být například sobotní akce v nádvoří napajedelského nového kláštera, kde se pár nadšenců rozhodlo uspořádat Burgerfest. Už několik minut po začátku akce se před vstupem vytvořila dlouhá fronta, která nepolevila ani po několika hodinách. Zájem byl zkrátka obrovský. Adekvátně k tomu pak byly dlouhé také řady, které si milovníci masové dobroty museli vystát u jednotlivých stánků. Většině to ale náladu nekazilo a dobroty s kořením, čili papričkami, olomouckými tvarůžky nebo dokonce bez masa doslova mizely před očima. Jsme se o tom bavili s kamarádama právě a docela jsme se na to těšili celý týden. Měl jsem dvakrát dva hamburgery, divočáka a hovězí. A jaký byl lepší? Asi hovězí bylo lepší. Já jsem šel naslepo k jednomu stánku a budu ochutnat pak další a pak se teprve rozhodnu, co bude nejlepší. Zajímalo nás, co tady bude dneska všechno. Burgery jsou výborné, počasí krásné, tak vezma. Zatím jeden, jsme přišli na začátek, takže to bylo docela fajn, ale teďka už nevím, uvidíme. Doufám, že tam nebudou takové fronty jako teďka. Pro návštěvníky byl připravený také kulturní program. Rozpálené grily a příjemné syčení připravovaného masa ale poutaly pozornost mnohem víc. Dlouhé čekání v řadě totiž chuťové buňky pořádně navnadilo. To je z regionu pro dnešek vše. Na viděnou. Zase příště.